Konem, výborně. Štěpán Indra, 19:28. Anna Karasová je tady. Karči Murda. Karči Murda. 27:56. Martin Škrlant. Druhý. Já vás ještě o medailem tady, jo? Martíne, spolupracuj, medail. Je mimo. Užil si to, díval jsem. Thank you.
kamaráda, že umírá, ale věří. Skvělý, jsi dobrý. Můžu jeden na krk? Děkuju. A tohle taky moje, to je moje. Marci, výborně, výborně, blahopřeju ti. Já vám dám medaily. Já vám patřím. To nikdo.
Pozdě.